A ty sa zdrhneš, víš, vole, určite to zdrhnú ty sračko jedno. Jo. Poď. No, poď do mne. Jo. Ej, stůj, stůj, stop, stop! Udeříš mě a vyhrál jsem kontumačně. Počkej, počkej! Kolik máš hapek? Jak to? Ještě ne. Ne, stůj u mě, ale z té strany. Buď sám, hele, kam ukazuju, tady buď. Hej, ale to buguje, vole, ser na to, stůj, stůj, stop, stop, stop. Ty pičo, já tě prdám. Já tě jebu. Jdi do piče. Šel mečem? Ne, nic mu dávat nebudeš. Nic mu dávat nebudeš. A zavírej ty dveře. Nula. Já jsem se ti úplně smál, že a pak jsem chcípnul. Ondřej, prosím! Dole! Jestli jsi Braylon. Píča! Tyvo, ty máš dhorns. Támo! Šlo s těma sluchátkama, tak to má basy. Jdeš možná férově, ale já jdu férově. Teď. Počkej, počkej.